Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u nového videa ze YouTube serveru a tentokrát je tu zase se mnou můj kamarád, to je moje posloušefe. Zase. Okay. Očekávejte, že videa tady z toho serveru budou hlavně ode mě, on možná občas něco vydá. A jediný, co jsem vlastně udělal za kamerou, tak je to, že jsem tamhle postavil malý lesík smrkový. A trošku rovnou pevninu. A mám dva taky dřeva. Jestli to pokacíš, já tě zabiju. Tak já to kácet, jo? Já kecem. Au! První pově! Tady je to morský server, Nejomalo. Dámy a pánové, řekněte, že mě má nechat na svého otrčce. Díky bohu nic jsem tvýho nechytil. Akorát, že se vemu všechno. Máš to trošku i ty díry. To železo. Jo, tady to, no tak to máš tady. Byly dvě. Děkuji ti pěkně, dobrá víla. Reálně tě zabiju a říct to mi dobrá víla. Ale jako nechám tě žít v tvý realitě. Tak já jsem říkal v druhém díle, že budem stavět už minimálně já první obchody a domy. A když nad tím tak přemýšlím, že bych mohl asi už za chvíli, akorát se asi udělám stone cutter a jdu natěžit i nějaký shooter. Můžu stěžit ten strom? Čekej chvíli, já jsem něco chtěl. Tak já jdu tím žít. Jo, ok. Já přemýšlím, jak to udělat. Že bych to udělal, jakože takhle ty sloupy z celý, tady ty sloupy bych asi udělal z celého. A podlahu a stropy a jinak asi, tak já to asi udělat stone cutter. Doufám, že se to tak furt kraftí. To už se tak nekraftí? Jak? Nic. Počkej, že... Potřebuješ na to železo. Na stone cutter? Kolik? Já jsem zapomněl už. Možná to potřebuje železo. No to mě stopro potřebuje železo, jakože. Ale podle mě na to potřebuješ vypečený shooter. Ten já nemám. No, já mám nějaký shooter, tak já můžu dát vypékat. Reálně jsem v jeskyni, kámo. Já mám taky trochu shooterů, tak jako. By the way, beru si ty... Hej, beru si, šéfe, tvou měď, děkuju. Jakou měď? Měď si dal vypalovat. Měď, kopr. Měď, to ne, prosím tě. A asi dneska budeme, já bych to viděl, konečně si postavíme teda ten barák, ale budeme i farmařit. Já taky barák. Já si tady postavím zase malou farmičku úplně. Jo, těšte se na... další díl. Ale počkej, jo, díky bohu. Nezabil jsem se. To u mě je celkem vzácný. To bylo krásný. A já zasadím zase velký strom, jo, já jdu tady dělat zase socialistické pole.
Ježíš, já ty český překlady miluju, kámo, reálně ten achievement se jmenuje, když, kámo, musíš si jednou na to zapnout, kámo. Ten achievement se jmenuje Stávej semínko holala. A víš, co je ještě lepší písnička? Stávej semínko holala, bude z tebe fiala. Petr Fiala? Stávej semínko holala, bude z tebe fiala. Proč mi najednou nic nechce padnout? Jo, já jsem zjistil, že místo toho, aby si ničil travu, tak prej je větší šance, že když někde, kde je hodně trávy, to zatopíš, tak ono to jako víc zbere těch semínek. Jako z jedné trávy, že je tam větší šance. Třeba ale já jdu k tobě. Já si možná postavím tady barák. Já se postavím na tom plácku, že tam pak budou logicky obchody, protože myslím, že jsem to tady tak moc zarovnával. Je to fakt gigaplát. Kde já stojím, mimochodem, to myslím, ten plácek. Teď tím s sebou viděla, protože hrajeme vlastně tady jenom dva. Jo, ale on se postupem možná někdo připojí. Tak, já si vemu tady. No, to mi stačit nebude, takže asi takhle. Ježiš, já jsem blbý. No. Doufejme, že mi to bude stačit. Já se asi postavím barák někde tady. Tady asi. Oh yes, babies! Co děláš? Villager. Máš vesnici? Yes sir, baby. Kamo, můžeš mluvit česky plus. A já mám. Fakt, nice. Kamo, neutí a řekni mi, kde jsou souřadnice plus. Souřadnice... minus... Říkej, rychle. 2 a minus 78. Kamo, minus 2? Ne, jenom 2. Minus 2, OK. Ne, jenom 2. Kamo, jenom 2, no tak to si nějak trošku daleko teda. A 380, minus 381. Jo, tak no tady... víš co, já prostě vyvěřím. Ne, nezabiješ. Jestli, kámo, zabiješ jednoho villagera, tak dostaneš takovou popravu, kámo. Tady je obrovský tlustý strom. Kámo, kdy ti doslova já dělám úsmrkový. Hej, takhle, já ti můžu klidně prodat nějaký asi jako... Tak já nevidím, kde pak jsi. Čekej na mě, plus na lootí ještě. Já jdu za tebou. Vidím tu naši pet, ale nevidím tebe. Kde seš? Jsi jdeme se na naší pece. A u tvýho políčka. Já jsem tě to nevidím. Tak se, kde seš? Já už jsem ve vesnici. Aha! Já to se nemohu říct? Ale si tam nic neutí. A dáme a pánové, když jste viděli, že něco loutí, kdyby něco loutil. To je Stonecutter, Dana. Ten já chci. Teď jen lutíš! Já, kámo, tady reálně jen kradu ten Stonecutter z toho, víš co, jenom z toho baráku. Doslova to dám, kámo, ty... doslova, kámo, jsem vzal jen tohle. Půjdeme lutit. OK. Tak teď jdi třeba tam. Ty vogy, tady je barák v zemi. Bro. What the fuck. To je podle mě nic Hej, to je podle mě to je takový ten villager, co šetří. Přesně. Kamoško, jako, hej, já se jdu kouknout tam dolů.
Tam by to možná něco mohlo být, když nad tím přemýšlím. Já jsem Kámo, se ten villager jako tady musí mít úplně nádhernou atmosféru, když je tu sám. Ten jako musí úplně, kámo, krásou přikypovat. Co koukám, že tady nějaký železo. Já taky se koukám právě, že. Jdu zabít Iron Golema. Musíš být ale první, víš. Tam jdu. Kámo, nedávej mi full damage. Hej, tak se musím, tak to, hej, kámo. Doufejme, že to moje sakra trošku vydrží. Jdu s tebou. Kámo, dej mi taky něco. Ale byly 4, tak já ti dám 2. 2. Díky. A pak jdem se vyspat. Počkej, já jdu do posledního baráku, co jsem neprozkoumal. Tě nechaj spát. Čekej. Je Česka, jupi. No dělej, pryč spát. Tady je, kámo, ten kouzelník. Pojď spát už! Kdy spím? Je zase kouzelník. To je tady. Hej, tak ti má jednu čestku, co máš? To tam bylo skoro nic. Čekej, bacha. Ty, OK, čekej chvilku. To je ten stouka, ten se taky vezmu. To ať chvíli stojí ten otrok. A jo, teďka zabíjet krávy, aby jsem měl aspoň nějaký ten armor. A jídlo. Ty, kámo, on nechce chvíli počkat. Je tady nějaká velká jeskyně tam, já jdu. Ty velký hodně železo. Kámo, já už jsem kvůli němu vyplýtval tolik dřeva, kámo. To je fakt. Ale teďka Já proto ho nemůžu železo. chytit. Tady jsou nějaký torčky, tak já to rovnou ukradnu. Hej, dáš mi potom nějaký jídlo? Jo, něco ti dám. Dám ti jeden steak a pár bobulí. Jsem tvůj otrok, přece. To je dohromady 11. Já bych tady třeba potřeboval nějakého toho zbrojníka, armorer. Myslím si, že v angličtině. Já půjdu k sobě, a jako to už půjdu zpátky, no a si vyplést nějaké jídlo a půjdu už domů. Tak, no, tak půjdeme už, jo? Čekaj, já se to též kouknout. Tak čau. Bye bye. Plavu za tebou. Creepři byli moc hodní a šli mi naproti. Že jsou slušně vychovaní. Kámo, mý věci mají jako nejlepší, kámo, durabilitu. Můj meč má asi poslední 3 hity. Jo. Rychle. Já teď budu zabít ovce kvůli zóny. Ne, nezabíjej je, kamo. My pak potřebujeme udělat logicky nějakou farmu. Já už jsem smířený, že asi všechny krávy, kámo, jsme vyzabíjeli. Tak trošku jakože. Aspoň nech. Něco nech, jakože jo. Šéfe. Kámo, běžím za tebou. Běžím. Takže jsem si myslela, že dochodím ten pokolíček. Běžím. Já nejsem doma, jsem teďka po té vesnice. A teďka zase běžím domů.
Běžím. Já se vidím strom. Běžím. Kámo, je tady podezřelé nějakou málo ovcí. Zadka? Vašku, No. ty zničil strom? Co? Kámo, ty si vážně zničil ty 2 stromy? 3? Ano, proč? Kámo, ty si fakt. A proč si to dal sem, kámo? Já jsem se na schvál ty stromy snažil dát za tu skálu a to není tolik vidět. Ty jsi to dal doslova, kámo, naproti té plošině. Proč si myslíš, že je to, kámo, tak jako za tím kopcem? Ty si, kámo, jako že... Ale to je super, teďka jdu tady vyměňovat hlínu. Víš to, abych šel stavět barák, jak jsem si líbil, kámo. Jdu vyměňovat hlínu. Nádhera. No to je jedno. Nebo ji vyměnit ty, jo. Proč jo? Prostě, že jsi to tam zasadil třeba. Asi pro svůj pec. A postel. A taky noží. Tak, já si tady zatím dám stavební truhlu, do ní si uschovám pár věciček. Tak. A ty za... Tak chtěl. Tam já jsem blbý, ach. Jo, tady je nějaký meč. No vlastně by bylo lepší, a máš pravdu, že já teďka ty... Kámo, zase nemůžu běhat. Kde má tu fer? Já je to nechal. Ježiši. Ty máš, ježiš. Nebudu, já už jsem to dělal. Tady mám tu ptičku. Je vlastně nemám postavit. A kámo, nelíbí se mi úplně, že já tady jako pisu stromy, kámo, a to dřevo mi nedáš, viď? Kámo, reálně, já jsem jako jediný... Víš, že to můžeš stěžit, víš, že si to můžeš stěžit, mi to jedno, jo, stav. Ale jakože, šéfe, to sapangy jsou moje, tak trošku. Jo. Jau! Proč mě zabíjíš? Příště mi nekarať sapoingy. A dřevo, kámo, reálně? Že mi ukradl tolik dřeva. No asi jsem se ho stěžil, ty vole. Co taky těž? Jo, já bych se stěžil, kámo, jen tak trošku no krať mi, no 17, viď. Sazení. Tak mi to nech, kurva, já jsem si to... Já ti nechám všechno ostatní. Jen ty sazení, ne, to ne. Ty saplínky. Já to musí říkat, ty vole, kamarád. To YouTube se, vole. Ty mi tady zabíjíš a já to všem nehytnu. No ale nevím, kde jsme teďka, kde máme úplně bara. Ámo, ale to... Máš ty úkoly? Ještě na... No tak si o to poprosím. Ježiš, to je super, no, ale jo. Jo. Pošleš pak úkoly? Ok. Jo, tady máš nějaký berýsky. Počkej mě. 1, 2, 3, 4, Tady? 5. Kámo, prostě reálně stavíš tady barák. Kámo, když na té plošině, bez srandy, si můžeš, kámo, postavit takovej mansion. Prostě myslíš, že jsem... Já ti pomůžu takhle, jakože, čekej. Kámo, reálně já už jsem si to tam nějak tak trošku jako začal rozvrhovat. Počkej. Takže, jo, tak už jsme se s Vaškem našli a tak teďka si jdeme už nějak rozvrhovat ten barák. Každý si. Hej, co ty budeš dělat první? Já nevím, jakože jestli chcem dělat barák a nebo ten obchod. Ale já asi jakože barák. Barák. Já potřebuji si to spočítat. Tak já si teďka vezmu pec a běžím na tu planinu. Kámo, já asi budu potřebovat tak... Hej jo, postav si zatím postav, kámo, jako...
neriskoval bych úplně to. Že tak... Jako já to mám ve vesnici. Jo, ale jakože kámo není úplně... Co třeba, když já nebudu na blízku, kámo, a ty věci se nespawnou, to úplně... Pojď spát. Čekej, ještě mě to nejde ještě. Že? Tak ne, ale já jsem řekl to vypalovat nějaký maslo. Nebo ovoc. No, to je málo. Kámo, to mám malý. Jo, čekej. Kámo, já to mám hrozně malý. Hej, a kámo, proč máš tam tupec? Aby jsme vypekali jídlo. OK. Tak ale teďka si rozvrhovat barák. Takže tady. 1, 2, 3. Jo, jak je tam moje bedna, tak to nech, tam bych pak udělal nějaký obchodní centrum. Já to mám, kámo, já musím ještě udělat... nemusím. No, tak běžím. No tak. Ne, ale, hej, nějaký shooter nemáš? Mám. Ty musíš? Ale nedám. OK. Vašku? No, já musím za chvilku na prouži. OK, Vašku. Proč mi nechceš dát nějaký kámen? Ne. A co za tohle, Vašku? Vašku. Mám maso, to je lepší. OK, já ho mám jakože 30, ale nechám ti to být ve tvých snech. Bye. Kámo, proč mi přijde, že ten strom je doslova blíž než předtím. Já nemám sekeru, pane bože. Takže já rychle běžím do jeskyně. Tady je Roko. No, já se tam můžu nechat stavit, teďka stavit. Tak. Tati! A vážně musím. Tak. A vážně musím. Tak. A vážně to musím. Proč to musí? Já nerozčiluju. Hej, Alexi! Kež by věděl, že mi tak přidělává. Já teď musím končit, jo, takže to video dokončí. Čím sám, jo, já to vím. Tak prosím, hej, když se s někým bavíš, ty si to stůl že teďka já to budu muset vystřihnout, co je třeba záležitost na 10 minut, takže jako příště se prosím stůl že mi tím ušetříš práci. Takže Úkol mi pak pošlení až po kroužku. A druhý video uděláme ještě potom druhý video, jo? Jo. To teda teď vážně musím jít na krouže. Jo, kámo, ale jakože já jo, prosím, když mi nějaký kobl, já už nevím. Já nemám, kámo. Reálně nechápu, proč to zrovna stavíš to. Jo, tady je crafting. Tak to já sorry, nemám a potřebuji to já musím. Jo, tak čau, kámo. OK, tak se odpojil čas. Tak. Tady budeme mít 2 sekery. Efektivita 10 000. Já to asi stěžím tady. Že? Je taky to, že asi můj plán bude, že si tady udělám kámo barák jak prase. Kde se nebudu dávat zvířata, takže to často dělám třeba na nějakých multiplayer, ale ne jako, že na YouTube, ale tentokrát ne. Asi nechci úplně, když se až někdo přijde na návštěvu, jakože co to je za zvuky? Jo, to je moje ovce. Úplně normál. Já potřebuji tady udělat ty místnosti, to bych možná udělal i takhle, jakože.
Já potřebuji, aby ty místnosti doslova byly... Já to potřebuji přesně takhle. A potřebuji, aby ty místnosti byly jakože třeba... Jo, to je dobrý nápad. Bude to 100% chtít hodně toho dřeva. To je jako, že jsem se možná vybral až moc velký bar. Hej, tak to asi, že nevím, možná se tady připojí jeden, možná i dva. Další. Nevím, jak to bude, nevím, jak budou chtít a jak to bude možný. Já budu doufat takhle, že určitě to, ať to bude možný, že ve dvou je to takový jako, ve dvou celkem nedávají smysl obchody, takže ta ekonomika bude jako takový echt. Takhle asi, že. O jeden blok, ach jo. No počkej, já si to změřím. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK, 6. Já se zatím asi udělám obvod, pak udělám to... Jo, stone cutter. To já spotřebuju potom, takže 1, 2, 3, 4, 5. Budu doufat. Ne, tak já to nechám takhle teda. A teďka, no to já mám trošku asi obavy, jako toho dřeva možná, nevím, jestli máme moc úplně. Je takhle, teď asi uděláme obrys, takže asi nějak takhle bych si to představoval. Já chci, aby to tak trošku jako takhle přesně bylo, ale ne moc. To bylo jen takhle jako trošku vystrčený, ne jakože giga. Já nevím, jak to... Já vám to asi takhle vysvětlím, jakože já to chci, aby to tady bylo trošku víc dopředu a tady bude ten vchod, jakože. A pak už to bude nějak udělaný. Ten barák asi bude dvoupatrový, takže si představte takovou rozlohu, akorát dvakrát větší. A to ještě nepočítám tu vejšku, to bude ještě něco. A asi bych to postavil nějak takhle, takže... Tak. To se mi celkem zamlouval. Teďka nevím, jak to udělám vysoký, já tady zatím... Teďka asi jediný, co udělám, zatím budou jako kamkoliv ten chod. Teďka počkat, já nemám rozpočítaný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, to je 16. Teď přemýšlím jak. Já takhle vykopu díru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Ale když si to takové možná uvědomuji, teďka by zase bylo dobrý si udělat lopatu.
Já asi udělám kamennou podlahu, tak udělám asi až ve sklepě. Ne, blbý. Já zatím teďka budu potřebovat... Ale jo. Pro vás vteřina, pro mě hodina. Už tady máme takhle dostavěný podlahu nádherně. A teďka vlastně asi to bude poslední v tomhle dílu, tak to asi tady rozvrhnou rychlejší okna. V prvním patře, druhý patro uděláme, když tak náčrtek druhého patra uděláme v dalším díle. Jo, asi tady ta série bude mít jeden díl denně nebo za 2 dny. To chci mít hodně aktivní. Tak u mě se nemusíte bát, že by hrozilo nějaký, že třeba měsíc tady to nebude. No, kdo se natáčoval. Ale tady u toho serveru minimálně, když tak oznámíme, že bude nějak konec a nevím, jakože. Jo, to je takový to, jakože, jo, končíme server, úplně jen tak, jakože, bez vyjádření, jakože, už to nikdy nevyjde divné, to já oznámím, že končí. Tak můžeme jít rozvrhovat okna. Tady to by nemuselo být špatný, takže. Takže jako tak. Tady asi do rohu to nic nedám. Tady je to prostě... Tak. Tak. Já nechápu, proč úplně staví z cobblestone, jakože... Takhle, já vím, že mu nechci dát to smrkový dřevo, ale jako... Hej, tak to asi, že on si nafarmil tak celkem hodně stromů, takže určitě něco má a jako... Když tak já mu nějaký ten sapling nebo dřevo prodám, ale jakože... On sotva přemýšlel nad tím, že by vůbec bychom vzali borůvky sebou a my jsme je pak pěstovali. To asi zachránilo krk obou. Hlavně jemu v nějakých situacích. A netož, aby vzal sapling. Jakože občas nechápu, ale jako řešit to nebudu. A nevím, jak chci ty místnosti, jestli chci z okny, nebo ne. Tak já to asi místnosti jakože takové čet nechám. Díky. Padej. Víte, když je tak zavřeno nějak moc. No tak ty jsou úplně blbý. No, tak přemýšlím. Je hrozně vtipný, jak je za mnou furt to vezeš, ale jako nechám tě být. Jestli chceš uhořet, tak uhoř, jakože.
Tady bych už přidal okno a teďka se potřebuji spočítat, jak je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 je. Jo, tak, to je 10. Takže nebo že bych to udělal takhle. Hej jo, asi uděláme to takhle. Už není. A jo. Já se potřebuji jen dostat k tomu středu, že pak od středu už to budu jen opakovat, takže to promýšlení bude rychlejší. Tak. Díky bohu, že ještě něco mám. Tak to asi. O jeden blok. Jo. Co dělá se ráno? Ne. To je jako, že tady hraju už hodinu. Jako, no se vám to nezdá jako hodina, ale ta podlaha se sama nevykouzlovala. Tak já tady udělám takový menší SLS. Takže zase tady. Tak. Tady to taky dám tak trošku. A to se možná bude trošku vidět. Že to bude blíž a ne tak daleko, ale zase to bude víc jako dole, takže jako, ale to tam na schvál víš dál, jako dál. Tak nic. Já to teda nechám asi už. Ale nechal se. OK, tak to bylo ještě zasadit teda. Hra chce asi zřejmě po mně to, abych to tady šel zasadit. Jakože tady čistě teoreticky už nedohlídnete. Jako tam to, když jsem to koukal. To už nedohlídnu ani na tohle. Co to dohlídnu. To bude asi dobrý. Já to, když tak rychle skácím a budu dělat, že se to nikdy nestalo. No tak jako, co tak budeme dělat? Kde to mám? Budu doufat, že to udělám to první pokus, že bez toho bych byl celkem, bez toho asi tady ten díl už skončí. Ne díl jako, no. Já už jsem měl skoro na jazyku série. A to na schvál tady vemu ten vzadu. Není nějak vysoký, to já ale nepotřebuji, já potřebuji jenom udělat ten obrys, takže mi stačí úplně jako nízký. Věřte mi, že to nesežere víc než ta podlaha, tam se žeralo skoro všechno dřevo. Tak. Ta zdal se trošku menší, když vyrostala, jako stěžovat se asi nebudu. Ne. Já to na schvál dělám takhle, že ono myslím si, že když to necháte jakože takhle,
tak ono v tu chvíli to neopadá. Je takhle, ono to z mýho baráku ty stromy nebudou vidět, možná tak maximálně z kámošovýho. A to ani ne, tak jako může být happy. Je to díky bohu nějak daleko. Jako, no, můj barák, no. No, to je něco jiného, to není tak jako můj, je tak takhle asi, jako to mi zatím na ten obrys dneska bude stačit. Tak. Teďka nějak udělat i to ostatní, asi obrys dneska budu mít už. Tak. No. Jedna, no, 3, 4, tak. Ježiš, já jsem blbý. Jo, nejsem. No, jakože. Tak. Ne, prosím. A teďka potřebuji každý dřevo, proto sbírám tyhle zbytky. Já to aspoň udělám, ať mi sem nelezou zombíci. Že já to ohraničím takhle. Zase o jeden, já to nesnašel. Tu hru v ničem. A tak jako asi se vypůjčíme s dovolením. No tady to mám taky nádherně vymyšlený. A já vám to aspoň ukážu zatím. Než udělám sekeru a taky to tam pak tady udělám ty okna chci. Já vám to aspoň zatím ukážu, jako jaký mám pak s tím plány. Asi tady to okno nakonec zabedním. A tady postavím, nebo ho nechám a tady postavím jako gigafarmu. A taky i 100 dolů pro zvířata. To bude prostor nějak prase, když se na to koukám. To je jako gigantický. Já to neřeknu. Já budu doufat. Sama hlína. To jsem jako čekal trošku lepší. Wow. Aha. A jo, ježiš, já jsem blbý. Nádherná kamenná sekera, takže to jde tady skácat trochu. OK, tak v příštím díle, kdy se na to tak koukám, asi natěžíme i písek a v příštím díle to taky asi doděláme. S největší pravděpodobností minimálně to první patro a sklep. Druhý patro bych viděl zase na další díl. A i s tím druhým patrem pak už budeme dělat i ten interiér, takže
Asi tak. Nebojte se, bude to brzy. Budu vám vydávat hodně často videa. Když tak, jako kdyby bylo nějaký nedorozumění, maximálně třeba 3 dny nevydám nějaký video. A to je fakt jakože když, tak. A jak si nevím, co tady dál říct, tak asi čau.